kup to, tio, tio, japa, kup to, tio, japa, kup to, tio, tio, kudla, kup to, tio, kup to, tio, tio, japa, kup to, tio, japa, kup to, tio, tio, kudla, kup to, tio. Dnes jsme otevřeli dětský koutek na Dělňáku v prostoru foaje. Vybavení jsme hradili z programu ERA, z prostředku nadace VIA. Je tu vybavení, které je pro nejmenší děti v podobě barevných polštářů, tvarů zvířat. Potom je tu knihovna, kde jsou knížky pro nejmenší děti, tak i pro starší děti a budou tu knihy i pro dospělé. Jsou tu stoly, na kterých je deska s deskovou hrou namalovanou, takže se tu dají hrát i šachy a různé další deskové hry. Dají se tady pořádat turnaje deskových her, třeba někdy odpoledne v budoucnu. A tento koutek je zatím otevřený v době, kdy tu bude mít pastelka program, což je dvakrát týdně, v pondělí a ve čtvrtek. A chtěli bychom samozřejmě, aby to bylo co nejvíce přístupné veřejnosti, protože, jak je vidět, tak děti to docela baví na tom koberci s těma zvířátkama a myslím si, že ten prostor takhle může fungovat, že je to lepší než to studené foaje, které tam bylo předtím a nevyužitý prostor. A je zase věc kulturního centra a zaměstnanců kulturního centra, jak se k této věci postaví a zdali je to bude natolik zajímat a bavit, že budou mít zájem na tom, aby se tahle snaha rozvinula. Knihy, co jsou tady v regálech nyní ve foaje v rámci dětského koutku, tak jsou ze zrušené knihovny Na zámku a z darů lišeňských občanů, převážně lišeňských, kteří nám darovali knihy. Zatím většina těchto knih, máme jich mnohem více, tak jsou umístěny na zámku neustále. Zároveň je program, který tady pořádáme, financovaný z prostředků nadace VIA, na to jsme dostali grant. A jak to bude financované v budoucnu, až nám ty peníze dojdou, z čeho budeme platit nájem, z čeho budeme platit účinkující, případně další náklady, které z akcí vzniknou, tak to zatím nevíme. To zřejmě buď budeme žádat městskou část, nebo pokud narazíme na nějaký zajímavý grantový program, tak budeme žádat nějakou nadaci. Kup to, kup to, tio.